Značka Severin má tady na veletrhu IFA asi nejbarevnější stánek. Opravdu to tady hraje barvami. Navíc tady prezentuje i svou novou identitu, nové logo. Když se zaměříme na produkty, tak asi nejzajímavější z pohledu naší reportáže je tento rakletový grill. Při grilování s tímto typem grillu, kdy ten grill umístíte v kuchyni někde na stůl a jednotliví hosti si sami grillují na těch pánvičkách ty porce, tak může nastat problém s tím, že z toho vzniká spousta nějakého dýmu, pachu. Tento grill má integrovaný odsavač s uhlíkovým filtrem, kdy tady se nasává ten vznikající kouř a tady z těch otvorů se už vyfukuje filtrovaný, vyčištěný, pachu zbavený vzduch. Navíc má ten grill samozřejmě nepřilnavý povrch, odolný proti poškrábání a je samozřejmě bez jakýchkoliv materiálů, které by mohly ohrozit zdraví. A ještě musím upozornit na jednu věc, ta se nachází hned tady vedle. Jedná se o napěňovače mléka řady Spuma. Severin tady prezentuje modely v těchto křiklavých, výrazných barvách, které jdou v ruku v ruce s tou změnou té identity značky, takové omlazení té značky. A ty napěňovače tady zmiňuji proto, že kromě těch barev jsou zajímavé i funkcemi. Jedná se o napěňovače, které dokážou napěnit i veganské mléko. Říkali nám tady, že se jedná o jediné napěňovače, které toto umí v současnosti na trhu. A můžete v nich připravovat třeba i horkou čokoládu. Stačí dát mléko, hodit kousek čokolády, zapnout a během chvilky máte automaticky připravenou horkou čokoládu. Značka Severin je na českém trhu populární v kategorii mikrovlnných trub a má to jeden prostý důvod. Nabízí trouby, které na trhu vyčnívají. Tou základní věcí je, že nepoužívají ten otočný talíř. Lze v nich tedy ohřívat nebo připravovat jídlo i na hranatém nádobí a lépe využít celý ten prostor. Je to až 33% lepší využití toho vnitřního prostoru. Ty nejvyšší modely mají i funkci air fry, tedy horkovzdušného smažení a dokážou tedy nahradit samostatnou horkovzdušnou fritézu. Co bych ještě zmínil je, že v nich můžete dokonce ohřívat jídlo na 2 úrovních najednou. S duálními horkovzdušnými fritézami se na trhu roztrhl pytel, je jich opravdu spousta, ale většina má to řešení v podobě 2 separátních košů umístěných vedle sebe, což znamená, že ta fritéza je poměrně široká a zabírá na kuchyňské lince dost místa. Severin tady prezentuje ale i variantu vertikální, kdy ty koše jsou nad sebou. Ta fritéza také přitahuje pozornost svým výklopným displejem, který usnadňuje ovládání a samozřejmě skladování té fritézy tak, aby to ovládání se dalo skovat a ta fritéza byla opravdu úzká. V rámci kuchyňských spotřebičů ještě musím zmínit kávovar Severin Filka. Jedná se o překapávač s integrovaným mlýnkem. To je relativně rarita, rozhodně takových kávovarů na trhu mnoho nenajdete. Výhodou pochopitelně je to, že máte opravdu čerstvou tu překapávanou kávu, protože ten kávovar pro každou tu přípravu čerstvě pomele kávová zrna. Další výhodou je, že můžete připravovat i jednotlivé šálky, čili i jeden člen domácnosti si může do hrnečku připravit překapávanou kávu a není potřeba připravovat tu kávu do té dodávané konvice. Kávovar byl uveden na trh už před několika lety, ale Severin ho vylepšil, zjednodušil ovládání a navíc ho nyní dodává v takovém krásném tmavém provedení, které se nám rozhodně líbí víc než ta původní verze. Severin tady dále prezentuje novou řadu tyčových vysavačů. Jedná se o novinky, které mají sací sílu až 30 000 paskalů, čili opravdu intenzivní sací výkon. Dále ten vysavač nabízí teleskopickou trubku. Při složení nebo ve chvíli, kdy jdete pod nábytek s tím vysavačem a sklopíte ho k zemi, tak nedochází k náběhu hubice, takže i vysávání pod nábytkem. Co bych ještě zmínil je, že v hubici je systém nožů pro rozsekání navinutých vlasů, takže veškeré nitě, vlasy, zvířecí chlupy, vše končí v té nádobě na prach. Vysavač má samozřejmě bezkartáčový motor, což výrazně zvyšuje jeho efektivitu.
Nechybí ani přehledný displej, který zobrazuje zbývající kapacitu baterie a pochopitelně dodávané příslušenství, které se liší podle jednotlivých modelů. A naši reportáž ze stánku Severinu uzavřeme v kategorii osobní péče neboli beauty care, a to konkrétně tímto fénem. Jedná se o model s bezkartáčovým, tedy BLDC motorem. Ten nabízí výrazně vyšší výkon a delší životnost. Fén má magnetické nástavce, které se snadno nasazují i snímají, a v zadní části se dá otevřít a velice snadno vyčistit ten filtr, protože je důležité ten fén udržovat čistý, aby dlouho fungoval.